Čus, vole, tohle jsou News from the Streets a my se tak těšíme, já nevím kam, brácho, ale těšíme se. Bobcat! Jo, ty vole, Bobcat, jo, ty píčo! Už 28.4. Faraon v uhelně a support Dalib a Samej. Faraon se vyprodukoval muzikál o svém vlastním dětství a prej na něm už pracuje. Majitel NFL povolil přesunutí týmu Raiders z Oaklandu do Las Vegas. Nový iOS 10.3 má update a dokonce má i funkci Find My AirPods. Cashmere Side Girl bude mít vlastní program. Oh, how about that? Film Kong Skull Island se chlubí jejich počítačovou postprodukcí. Kong has 19 million hairs, but with various render controls that would allow an artist to dial in and reduce the settings, maybe decimate the hair count or use fatter, thus less hairs. I even had a camera culling tool that would drop out any hairs that wouldn't be seen by the camera in any particular shot. Casey Neistat sa vracia ku každodennému vlogovaniu. Yeah, the vlog's back. Ve věku 65 let nás opustila zpěvačka Věra Špinarová. Vo videu o tvorbe Zeldy vám vývojári posielajú odkaz. この作では、環境の小さいかすかな音から、例えば大きなボスが出てきたりっていうダイナミックなサウンドまで非常にレンジを広く取っているので、そういった繊細なサウンドを注意して聞いていただけるとありがたいなと思います。Nové věci z kolaborace Supreme a North Face byly odhalené. Woody's, ktorí sa snažili predávať streetwear, to nezvládli a vracujú sa k dopunkom. Není to pre každého. Nová super kompilace hry Kingdom Hearts má snad všechno. Všechny hry a všechny Disney postavičky. Know this. The heart that is strong and true shall win the keyblade. Riku! Kingdom Hearts! Fill me with the power of darkness! Igor Kubarev vyhral 180 000 pokrovom turnaji, na čo to minie, môžete si tipovať v komentároch. Páter v novém treku posílá nádej. Vím, že každý má nádej, fakta, já mám jej plnit si sny. Nechcem sa zdať, pane Áne, mám veľa pláne užívat si. Aj keď poznám tu horkost, poznám to klamstvo, učím sa sám. Život je dar, ktorý mám, já vím a som rád, já ďakujem ti. Banger posílá profil street artistu Pasta Onera. Hele, já ve své tvorbě vlastně jako primárně na někoho necílím, spíš dělám to, co mě baví a jakoby jak to cítím, no. Sexuální scénky z Mass Effect Andromeda je stejně to, na co jsme všichni čekali. Actual alone time. Máme tu fotky nové filmové Lary, předtím byla dost viac hot. NBC chce, aby Kanye West byl hlavní tváří a porotcem pořadu American Idol. Mafia 3 dostala prvé DLC a můžete si stáhnout free demo, stejně to nepomůže nič. Vyhral 180 000 pokrovom turn. 180, no. Ty nepočuješ? Ty vole, tak pojď blíže, keď nepočuješ. Oh my god. Jaký Igor? Kubare, ty nepočuješ? Já jsem říkal do píči. Jsem zabudl. Ale blíž nechoď, prosím, ty vole.